tři, počkejte tady. 21, 3, 2, 4. A vy jste kdo? Já jsem Napoleon. Prosím vás, kdo vám to řekl? Julius Caesar. Bože. Já jsem ti nic neřekl. Ale jo, vzpomeň si, řekl jsi mi to. Ne, neřekl. Ale no tak, pánové, přestaňte se hádat. A ty jsi zase kdo? A kdo se ptá? Julius Caesar. Je ty brute! Sestři, pacient 1, 3, 2, 4, totální, ale vylečenou na schizofrenie. Spojená s exitusem.